Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachy. No a pojďme na mistrovství České republiky na páté kolo. Opět se nám tady odehrály některé nádherné partie, no a taky některé klasické hrubé chyby, které prostě patří k šachu. Pojďme se teda podívat na pár příkladů, které jsem si pro vás připravil. Pojďme nejdříve Davidem Navarou, který hrál s Tomášem Krausem. Takže bílé figury má David Navara s LN 2682, černé Tomáš Kraus, LN 2472. Vem tak A6 vypadá trošku divně, ale on má logiku, protože černý chce vzít na C4, to je jeden z těch logických důvodů toho tahu A6 a zahrát B5, anebo právě pod C bere D5, E bere D5, vidíte sami, že nám vznikla karlovarská piscová struktura, kde ten bílý často má plán takzvaného minoritního menšinového útoku, kdy dva pěšci jdou proti třem pěšcům. No a jedna z těch obran proti tomu minoritnímu útoku je právě zahrát A6, C6 a prostě brání tomu tahu B5, to jenom takhle bezkratce říkám. Takže ten tah A6 má prostě smysl a hraje to i světová špička. Tak, tady vidíte sami, že to vlastně přešlo do nějaké té klasické karlovarské pěšcové struktury. No a tady David zahrál teda věž A na E1. Tady vidíte sami, že úplně opouští plán toho B4 A4 a chce hrát v centru. Chce prosadit E4 anebo někdy zahrát F3 a pak E4. To je vlastně plán Botvinnika, který potom hodně popularizoval Garry Kasparov, hlavně teda v zápasu s Nigelem Shortem. Tak, přišlo jezdec E4. Jenom teď jsem si uvědomil, Nigel to vyslovuje jako česky, jinak anglicky to je to jinak, že jo. Tak, takže kuň E4, střelec bere E4. To kuň E4 je typový motiv proti tomu tahu E4 a vůbec obecně prostě černých se vymění ty figury, a protože vidíte sami, že má trošku problém s těma figurama, jsou takhle naplácané na sobě ty figury. Tady je normální manévr kuně 8, kuň G6, ale dívejte se, když má zahrané H6 a toho koně by dostal na G6, tak vidíte, že pod palbou, jo, já to tady takhle ukážu, pod palbou toho střelce a dámy, takže tady ten černý se snaží o takové uvolnění. Tak, tady zahrál David střelec bere E4, přišel střelec bere H4, no a tady přišlo správně střelec H7 šach. Teďka Tomáš zahrál král E8, tady bylo přece jenom rozumnější, jako bezpečnější zahrát král H8. Že David teď zahrál výborně E4 s vykřičníkem a to je logický tah, on otevírá tu pozici a pozor, dokonce připouští teďka zavření toho střelce tahem G6. To samozřejmě musel David dobře si spočítat, protože vidíte sami, že pokud ten černý prostě zahraje král G7 a král bere H7 má figuru víc, jenomže tady se podívejte, ty bílé figury hrají a ten černý nemá ještě prostě vyvinuté to dámské křídlo, takže přišlo kun D6, no a D5. Tady vám jenom řeknu, že podle stroje bylo ještě silnější zahrát věž E3, no a kdyby teďka černý zahrál král G7, přišlo by střelec bere G6, F bere G6, kuň E8 šach. No a teďka vám ukážu dvě takové varianty jenom v rychlosti, kdyby šel král F7, pro zajímavost přijde věž F na E1, věž bere E3, věž bere E3. Černý má figuru víc, ale ty bílé figury jsou prostě příliš silné právě proto, že nemá vyvinuté to dámské křídlo. Nápadek například na kuň B6 by přišlo věž F3 šach a když se bere jezdce, tak přijde šach. Šach, no a vidíte, že musí překryt dámu, protože král nemůže sem, tam je bílá dáma a kdyby šel dolů, tak by byl mat. Takže musí představit dámu, dobere dámu, dobere potom toho pěšce ještě na H6. No a vidíte, že bílí stojí úplně lehce na výhru, protože ti tři volní pěšci, to je příliš velká síla a ten H6 poutíká do dámy. Kdyby tady k této pozici po kuň E8 šach šel tím králem na H7, přišlo by opět věž E1, mana dáma bere D4, věž E7 šach a kuň C7. No a kdyby tou věžkou ustoupil, tak přijde věž E8 šach, dáma B3. No a vidíte sami, že tady hrozí dáma G8 mat, no a proti tomu není v podstatě rozumná obrana, na kuň F6 by přišla dáma F7 mat. Tak, takže David tady zahrál D5, no a toto je rozhodně kritický moment celé té partie, protože Tomáš zahrál C5, jednoznačně měl zahrát dáma F6. Víte, ono se mi to lehko říká tady, když mám zapnutý stroj nějakou dobu, ta pozice je strašně komplikovaná a můžu vám říct, že extrémně nepříjemná pro toho černého,
protože právě tu je strašně moc taktických motivů tahem D5. Ten tah D5 je velmi logický, jako lidský, protože ještě více otevírá tu pozici na C bere D5, tam visí ten střelec potom na C8, je to prostě nepříjemný tak. A právě proto Tomáš toho blokuje, myslím, blokuje celou tu pozici, nebo celou, jako tady to centrum, no a hraje C5, ale měla teda zahrát dáma F6, nutno ale říci, že pokud E4 má ten bílý prostě strašně nebezpečný útok proti tomu králi. Takže přišlo C5, no a tady teďka David tam prásk zahrál kuň bere F7, to je moc hezká kombinace Davida, to on samozřejmě spočítal velice rychle. Věž bere F7, kdyby to sebral králem, tak je tam dvoutahový mat. Takže musí sebrat věží, střelec bere G6, no a věž F6. Kdyby šel tou věží na E7, přišlo by D6, věž bere E1, věž bere E1. Opět tady připomenu naši mantru, že vůbec nemá vyvinuté dámské křídlo. Na kuň F6 je věž E7, no a ta pozice kolabuje. Tak, a jestli se stalo teda v partii věž F6, přišlo věž E8 šach, král G7, no a věž F na E1, na kuň F8 to dovoluje půvabný matový závěr, ale dívejte se, vůbec nemůže věž bere G6 pro věž G8 šach, král bere G8, kdyby tím králem třeba ustoupil sem nebo sem, tak je hnedka mat, jo, dáma bere G6. A tady je taky mat, vidíte sami, věž E8 a věž bere F8, jinak kdyby tím králem ustoupil hned na F8, tak je hned mat na, takhle, ne hned na F8, kdyby na F8 ustoupil, tak je hned mat na E8. Tak, no a tady mohl trošku prodloužit boj, ale ne výsledek, kdyby zahrál dáma bere F2. No a tady je opět jedna taková půvabná kombinace, za chvilku se podíváme. Jo, teď si kryje toho střelce, D6. Vidíte, že ten černý je, no není jako v tucvangu, ale nemá co hrát. A kdyby šel třeba C4, tak tady je moc hezké, věž bere C8. No a typická kombinace proměny pěšce v dámu po D7 je konec. Tak, takže on teda zahrál tady k Tomáš kuně 8, přišel šach. Má teďka moc hezký střelec F7 šach. Tak musí věž bere F7, kdyby ustoupil tím králem, přišlo by střelec H5 šach a dáma H7 mat, ten jezdec na F8 nekryje pole H7, protože je ve vazbě. Takže přišlo věž bere F7, dáma G6 šach, král H8, věž bere F8, no a tady to hrál až do matu a David teda zvolil mat věž H7. Málo kdy se vidí pozice, kde rozhoduje mezi jedným matem, druhým matem a třetím matem, ale David teda zvolil takový mat, že zapojuje vlastně obě ty figury takovým způsobem. Tak, ale to je jenom taková kuriozitka. Tak, pojďme teďka na další ukázku. No a toto jenom v krátkosti vám ukážu, jak je nutné hrát celou partii do konce. Toto je 62. tah, tady se nebudeme dívat na celou tu partii, jo, protože to byla dlouhá partie. 62. tah, přišlo F2, F4. To je partie, kterou hrál Jiří Štoček z LN 2533 s Honzou Rubešem, který měl 2386. Jirka Štoček celou tu partii tlačil, ale Honza Rubeš se výborně bránil. No a v tento moment se zdálo, že už to skončí určitě remízou. Měl zahrát teďka F6 anebo F5. Jeden z těch dvou tahů, je to v podstatě jedno, vede do remízy. Já to teďka samozřejmě nechci jako analyzovat a tak dále. Víte, ono ty tahy byly i nutné, protože on teďka zahrál jezdec G7 s dvouma otazníkama a tady vzniká naprosto půvabný cucvang. Přišlo F5 šach a on šel král H7. Kdyby šel král H6, jakože nechce pustit toho krále, tak se podívejte, po kuň F6 se málo kdy vidí takový cucvang. On teď nemůže tahat žádnou figurou. Teda takhle žádnou, jako ani pěšcem, prostě ničím, prostě to se málo kdy vidí, jo, prostě to je, jo, musí, králem nemůže, no musí sem, jo, no, tak on mu to vezme a je remíza. Třeba kdyby tady byla bílá věžka na E, no vlastně jo, já jenom přemýšlím, jaký pad by tady byl, by musel být střelec na E8 teďka, aby byl pad. No, OK, takže on šel teda král H7, přišlo král G5, král G8, kdyby šel jezdec E8, tak dá jezdec F6 šach. Jo, úplně lehce vyhnaná pěšcovka, no a tady zahrál Jirka kuň C7 s vykřičníkem. Vidíte, že ten jezdec tady stojí velmi nešikovně, nemá ani pole E8, ani pole H5.
Takže černý zahrá král F8 a po F6 je konec, protože po kuň E8 vymění ty jezdce a po král H6, král H7 a tak dále, prostě má jednoduše vyhranou pěšcovku. Tak, to byla taková, takový příklad, jak se musí hrát prostě až do konce. Tak, no a pojďme teďka na velice krátký příklad, to hrál Lukáš Černoušek s Ellen 2440 s Danielem Shormem, Ellen 2306. Hráli takové zajímavé zahájení, vidíte, že to je taková nějaká sicilka opačnýma barvama. No a v tento moment černý tady přemýšlel docela dlouho, asi 11-12 minut. No já si myslím, že Dano úplně přehlídl, nebo nepřehlídl, on to podle mě zapomněl na to. On dělal rošádu. No a to je hrubá chyba jako vrata, protože po D5 přišel o figuru právě. Vidíte sami, to tak blbě visí. A ten kůň nemůže prostě uskočit tak, aby pokryl toho střelce, no a tady ten černý se vzdal. Takže i takové věci se dějí a bacha na zahájení, bacha na takové chyby. Tak, no a teďka pojďme na hlavní partii, kterou vám chci ukázat, a to je partie, kterou se hrál Jiří Bouška s Ellen 2117 s Pavlem Freidlerem s Ellen 2239. Jiří Bouška, to je desetiletý kluk, který bude mít teda deprve 11 roku. No a jste hrál opravdu brilantní partii, uvidíte sami s Pavlem Freidlerem. Pavel je mezinárodní mistr, já jsem s Pavlem sehrál už několik partií, teď nevím hlavě, jestli jsme hráli 4 nebo 5 partií. Je pravda, že samozřejmě už ty nejlepší šachové roky má za sebou, ale stále to je velmi silný hráč, mezinárodní mistr, který výborně cítí šachy. No pojďme na to, takže Jiří Bouška, bílé figury. No hráli Španělku, tady Jirka zahrál teda D3, takhle hrávali Magnus Carlsen, on to hrával v pátém tahu nebo i po rošádě hrával to D3. Tak, střelec C5, no a tady se hrálo taková, řekl bych, nějaká normální teorie. Teďka správně oba borci převedli ty jezdce tady, vidíte, ustojí nejlépe a nezavazejí. Přišlo věž E8, no a bílý zahrál D4 s vykřičníkem. To je určitě správné, že, protože jeden z těch plánů je prosadit tak. Tady mám napsané E4 a tam mám být samozřejmě napsané D4. Tak, bílý má malou výhodu právě z hlediska toho, že má větší centrum. Jinak si vidíte sami, že to je dost jakoby symetrické postavení jezdců, věží, dám, jo, koroly těch střelců, ale ten tah D4, prostě to, že já mám to centrum, tady dělá opravdu hodně. Tak, takže H6, CE3, no a Jirka zahrál opět velmi hezky, zahrál CE3, dáma D2, líbí se mi, jak zachází s figurama. Tak, přišlo král H7 a teďka naprosto správně střelec C2. Proč? Ten střelec na A4 vidíte už tady jenom kouše do toho pěšce, nemá tu smysl. Na C2 nejenom, že kryje toho pěšce, ale zároveň rengenuje toho krále. Tak, přišlo C5, no a teďka přišlo jezdec F5. To je velmi typový motiv. Vlastně tím tahem střelec C2 připravený. A tady bylo ještě silnější, bylo zahrát B4 z velkou poziční výhodou, nebo prostě s poziční výhodou. K tomu černému se to úplně nepovedlo. Tak, přišlo jezdec F5. No a tady právě Pavel zahrál jakoby logicky E bere D4. Přitom to je prohrávající chyba, ale ta taktická smršť, která tam přišla, asi těžko mohl předpokládat. Pavel zahrál E bere D4 proto, protože na klasické C bere D4, střelec bere E5, F bere E5, kuň E7. Tady vám řeknu, že černý je v pořádku. Ta pozice je rovná. Tady samozřejmě se mělo, bo samozřejmě, jako mělo se stát střelec bere F5 a po E bere F5, kuň E7. Nicméně tady je pravda, že po D bere E5, kuň H2, ten bílý má iniciativu, stojí o něco lépe. Nicméně ta pozice černého není zase jako nějaká špatná. Prostě tady by se hrálo. Ale teda přišlo to E bere D4. A teďka Jirka zahrál brilantně střelec bere H6. Prásk to tam. No a vynucuje tak střelec bere F5. Nemůže černý G bere H6 pro dáma bere H6 a dáma G7 mat. Takže musí střelec bere F5, E bere F5, G bere H6, F bere G6, šach F bere G6. To je vynuceno. No a tady se jen zdánlivě se může zdát, že černý celkem ustál tu bouři a že relativně v pohodě, kde pak ta bouře se mění v tornádo. Přišlo kuně H4 a vidíte sami, že ten bílý okamžitě útočí na toho krále. Teďka tady konkrétně visí, tady je střelec, tady je ten jezdec, ten pešec G6. Takže on šel věž bere, pokryl si to.
No a opět přišlo věž E6 s vykřičníkem. Jo, velmi, velmi hezký tah. Vidíte, jak krásně mu hrají prostě všechny ty figurky. Tak napadá toho jezdce, takže on zahrál dáma F7, no a po dáma E2 vidíte, že hrozí věž E7. Takže tady je černý nucen zahrát král H8, věž E7, no a tady zahrál ještě správně ten černý věž E8, snaží se to řešit takovým způsobem. Kdyby tou dámou ustoupil, tak po kuň G6, věž G6, G6, vidíte sami, že to je konec. Přišlo kuň bere G6, šach král G8, a opět se zdá, že černý ještě z toho nějak vyklouzne. Například, kdyby teďka bílý zahrál mechanicky věž bere F7, přišlo by věž bere E2 a na střelec B3 by přišel šach C4 s vykřičníkem. A po braní D5, a toto není vůbec jasná pozice, tady ten černý je v pohodě. Nicméně, tady Gyrka zahrál opět brilantní tah, přišlo střelec B3. No a tady píšu na této partii, není jen obdivuhodné, jak Gyrka kombinuje, ale také, jaký má cit na figury. To střelec B3 je opravdu moc hezký tak. Černý zahrál D5, kdyby zahrál C4, tak po střelec bere C4, tedy ničemu nepomáhá, protože na D5 přišlo střelec bere D5. No a teďka dívejte se, on teda zahrál jezdec bere D5. Kdyby zahrál dáma bere D5, přišlo by věž bere E8, kuň bere E8 a vidlička. Jo, vidíte, tam je jezdec E7, šmitec. Tak, takže kuň bere D5, přišlo věž bere E8, král G7 a teďka bílý zahrál kuň H8. To je velmi elegantní pokračování. Mohl samozřejmě i tím jezdcem mít třeba na H4, ale to kuň H8 je prostě takové přesně v tom stylu zabít toho krále na tom G7, nebo dát mu prostě mat, že jo, dáma F5, a peťka s vykřičníkem C4, to je taková ta poslední tečka tady k zatím útokem, nejenom, že mu úplně omezuje toho střelce, ale právě mu vyhání to jezdce z D5. Tak černý zahrál D3, kdyby šel kuň F4, přišlo by dáma E7 šach, no a vidíte, že jediný tah je přestavit dámu, takže to je dvoutahový mat. Takže D3, dáma E1, D2, dáma bere D2, kuň F6, no a běž E7, přesně pak dává toho hrdiného jezdce, kdyby ustoupil na G8, přišlo by dáma D8, no a tady vidíte sami, to končí. To je zajímavé, stejný matem, jaký dal David Navara. Ten to měl taky takhle, že jo. Tak, takže tady přišlo věž E7 šach, král bere H8, no a po dáma H6 se vzdal, protože na kuň H7 je hnedka mat, tak kdyby zahrál dáma H7, dobere na F6 a pak dává potom mat. Tak, takže viděli jste takovou, řekl bych, opravdu brilantní partii desetiletého Jirky Boušky, takže v klobouk dolů, já smekám, no a uvidíme, co nám přinese to další kolo, rozhodně to je perfektní podívaná, ty partie jsou velice atraktivní. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.